Nebudete. Co to je? To je ona? Černá perla. Ta není moc velká. Miláčku, to je člun. Moje loď je nádherná a rychlá. A velká. A pryč. Jak pak to? Není to tamta? Jo, to je ona. Ale co tam dělá? Zblízka je mnohem větší. Ale Jacku, slíbil si, že nás povozíš. Já jsem ale měla jet první. No tohle, teda. Říkal mi to. Pane Gipsy, existuje důvod, proč je moje loď pryč? Loď? My jsme na lodi. Jacku! Loď je pryč! Vážně? Dámy, mohli byste prosím zmlknout? Poslouchejte. Ano, lhal jsem ti. Ne, nemiluju tě. Jasně, vypadáš v tom tlustě. V Bruselu jsem nikdy nebyl. Ta zvířátka jsou lumíci. A mimochodem ne, s pisárem jsem se nesetkal, ale mám rád pizzu. A to všechno je dokonale bezvýznamný vedle toho, že moje loď je zas jednou v prachu. Kapiš to? Ber, co můžeš. A nic nevracej. Řekněte nám, co víte o mořských želvách? Povím vám o Jackovi Páječku. Víc chlapů nahoru! Víc chlapů nahoru! Ale, tak ty bys chtěl tohle, jo? Jo, vida, hodnej kluk, hodnej miláček, to ví, že jo? Pane, chlapům se moc nelíbí, že jsme nechali kapitána Jacka na holičkách. Zase. Skutečně? A taky bychom byli klidnější, pokud jde o budoucnost, kdybyste nám ukázal tu věc, jak jste o ní mluvil. Na mapě. Jo, na vlastní oči. A ulehčil našim sužovaným duším, tak říkajíc. Tak se tedy popaste pohledem. Věčný život se dá dosáhnout i jinak. Pánové, zde vám představují pramen mládí. Sparrow. Jo, pirátský život mám rád. Ďáblové a černý ovce. Fakt zkažený vejce. Dopijte, kumpáni, joho.